Ahoj kluci, je neděle, dneska do práce nejdu, dali mi šéfové úplně volno, tak jsem se rozhodl, že mám dneska trošičku už ta dieta a trošku vám obeznámím ohledně těch suplementace a dalších postupů. Píšete mi zase proč, dejme tomu, jak, co využít a další podrobnosti, abych informoval, co teďka já v té přípravě používám. Přiznám se, už mám delší dobu, jak jsem vám říkal, nové vitaminy, minerály od firmy Survival. Teďka je aplikuju už vícekrát denně, nejenom dvakrát, ale skoro třikrát, čtyřikrát, protože se fakticky hodně potím, ta námaha je velká, aktivita toho jídla, jako těch vitaminů, minerálů, jako určitě z toho jídla nedostanu tolik, takže radši těch vitaminů, minerálů dostanu do sebe více. Takže používám teďka čtyřikrát, někde i pětkrát denně, jednu kapsli, vždycky těch 10-15 minut po jídle. Teďka ráno už jsem zařadil i kardio, třeba dneska hned ráno jsem stanul, když jsem stanul v 9 hodin pozdě, protože jsem přišel pozdě včera z práce, okamžitě jsem si šel ale trošku zaběhat, ono to ani běhání nebylo, bylo to takový svížnak chůze k rybníku a zpátky, je to nějakých 5-7 kilometrů, ale dal jsem to do hodinky a předtím jsem si použil termo, vynikající věc. Předtím jsem si dal ISO, to je jasná věc, hned ráno v 9 hodin, vidíte to na logu, 9 hodin jsem si hodil do sebe ISO, dal jsem si termo, enzymy používám pořád, po každém jídle, vynikající věc. A teďka už používám i na pití, vynikající drink, se synefriem, a dalšíma složkama, najdete na shopu na Rony, vynikající věc, ale vynikající. Bez tuku, bez cukru, bez bílkovin, ale hlavně jedna věc, vlákninu a je to čistý. Čistá věc, toho dávám trošku do toho BCAčka. Další věc, co jsem zařadil, je želatina. Teďka ji fakticky hodně používám. Mám, bych to řekl, ne strach, ale prostě radši té želatiny na ty klouby, na ty chrupavky, na tu podporu dám více, než bych prostě se mě stal nějaký úraz. I když říkáte, že úraz se jenom tak nestane, ale radši ta prevence, než něco pozdě, něco se stane, nevím, prostě radši, jo. Používám teďka v téhle přípravě, používám fakticky asi mega dávky. Ono je určeno, že se, co mi bylo řečeno, jo, že se používá nějakých 5 kapslí, 10 kapslí denně v průběhu dne, ale já těch fakt používám těch 20 kapslí denně. 5 kapslí ráno, přes den a ještě na noc. Na noc fakticky dávám těch 10 kapslí. A už teďka už dlouhodobý můj přítel BCAčkovej, čistý kapsle od firmy Survival. Takže takhle vypadá prakticky toto ráno a ten můj kardio systém zatím, co používám, jsem zatím, no, že bych, jak jsem nadával v vlogu, že prostě se svojí formou, ne, že bych nebyl spokojen, ale ono, asi já jsem trochu k sobě přísnější. Někteří mi psali, že to je fakt super, že to je dobrý, že tam ten progres je, že se snažím, ale já se musím hodně snažit, hodně. Ale jednu věc, co vám dneska chci ukázat, se trošku přesunu, je tahle hračka. Já jsem si ji koupil, že mi hodně pomůže v přípravě ohledně přípravy ryže, ohledně, že si nějak pomůžu, že prostě moje parní hrnce, ten parák, co mám, tak tam se dá připravit 200 gramů maximálně rýže v té jedné, 150 gramů se dá, aby to fakticky ta rýže byla. Ale jedna věc, vyhněte se tady těmto rýžovarům z jednoho důvodu. Na obyčejnou rýži jsou dobrý. Jakýkoliv. Já zkoušel jsem to včera u kolegy, má jiný typ. A i předevčírem u kolegyně to má jiný typ. Hnědou rýži v těchto hrncích neuděláte. Na to zapomeňte. Udělám potom video, proč a jaký důvod. Ale jeden je hned osvětím jeden velký důvod. Ať mě ukamenujete nebo neukamenujete. Dávají se k tomu tyhle nádobky. Oni mají okolo 140 až do 160 gramů rýže. Tu rýži do toho dáte. Jedna se ještě musí teda do toho misku. Vydržte. Já vám něco ještě ukážu. Možná. Já mám špinavou, protože jsem tam dělal rýži. Takhle tu misku. Je použitá, právě jsem zkoušel tu rýži. A nejenom dneska, jako zkouším ji pořád. A dá se tam nějaká odměrka vody.
ta odměrku, co oni píšou, takže píšou se na celou jednu odměrku, se dává nějakých, jestli to řeknu dobře, teďka nevím, 2 deci vody. Ale je to počítáno na to, že ty rýže bílá se dělá 15, maximálně 20 minut. Hnědá se nedělá 15-20 minut, tam je nutných 45 minut dušení, dejme tomu, nebo ne vaření, ale na páře třeba. Takže tady je obrovský problém. Já si to zkusím nějak vychytat. Zase nemůžu dát extra vody, protože to rovnou tu vlastně nedělám na páře a dělám jako kdybych ji vařil tu ryži, jako si rovnou můžu hodit na sporák, hodit na to poklici a vařit si. Na to jsem si to nekupoval. Ale musím si to nějak vychytat, jak by se to dalo udělat ta hnědá ryže v těchto podfůrkách. To fakticky nevím a jenom obeznámuji prostě lidi, kteří si myslí, že si koupí tady tyhle ryžovary. Nejenom myslím jako tenhle ten ryžovar, všechny ryžovary. Zatím co jsem vyzkoušel 3 firmy, 3 typy ryžovaru a ani jeden to nedokáže udělat hnědou ryži. A je to jedno, jestli to je jasmínka, jestli to je basmátka, jestli to je kulatozrna, je dlouhozrna, jakákoliv hnědá ryže, originál naturálka, co je více šlubková, která se dělá 45-50 minut, když si namočíte, jdeme tomu, v životě neuděláte. Tak, ještě se zpátky vrátím k suplementaci. Druhá věc, ptáte se mi, proč ISO 90, proč jsem na ní přešel. Když mi někdo na začátku říkal, firma Extrafit, nedělají dobré věci, a já jsem zatím prostě, nedokážu to přesně jako formulovat, ale zatím jim teďka v tomhle 90 věřím. Je to bez cukru, už víte, že jsem jako hodně dietě, obyčejných cukrů už vlastně nepoužívám, používám jenom teďka hodně rýží, ten jídelníček se změnil jenom na rýži, na maso a na rýži, jo, takže takhle. Dneska z tréninku by měl být záda a triceps a břicho, snad udělám nějaké video, pokud mi zase neodpadne můj kameraman, jako včera, udělal si 2 dřepy, 4 dřepy a odpadnul. No, takže dneska trošku volnější, trošku se dáme do toho a uvidíme, jak to dneska půjde. Tak jo, děkuju za ráno.